Filip Sasínek a postup do finále z prvního místa, tak jak hodnotíte ten závod? Na začátku tam byly nějaké komplikace se startem, protože nevím, jestli se vystřelil, byl to takový divný zvuk, potom vystřelili po druhé, ale nechali to běžet. Ale průběh závodu běželo se svižně, já jsem to předpokládal. A v konci jsem měl dost sil a trošku mě zaskočilo, že se na mě nikdo nedotíral, ale jsem spokojený s postupem z prvního místa, takže doufám, že to tak půjde i ve finále. Vy jste hodně mladý závodník, nepadla na vás třeba trochu nervozita před startem? Dneska vůbec jsem se necítil nervózní právě, a což mě trošku i zaskočilo, a doufám, že to tak bude teda i ve finále. Pak v průběhu závodu měl jste dost sil, nebál jste se, že třeba vytuhnete na konci? Nebál jsem se, pořád jsem si to hlídal a právě byl jsem překvapený, jak jsem na tom byl celkem dobře v konci. S čím teď půjdete do finále? S nejvyššími cíly. A to jsou? Tak do každého závodu se jde s tím, že se chce vyhrát. Děkuju moc, ať to vyjde nejlíp.